Doufám, že jste se likli, protože jestli ne, no tak to se asi leknete v této hře, protože to bude velmi špatný dneska. Vítejte zase u dalších hororových pátků v Minecraftu. Dneska lidi tady máme mapu, ve které budeme zase nějak tady krotit SCPčka, nebo prostě nějak jako se tady s tím zaobírat. Tato mapa se jmenuje SCP-2919, takže já jsem osobně zvědavý, jak toto SCPčko bude vypadat. Předpokládám, že bude docela dlouhý, když už teda to jméno, to číslo je samo o sobě dlouhý. To znělo fakt divně. No to je jedno, pojďme se do toho vrhnout. Tato mapa vypadá, že je jako docela dost jako dobře provedená a je to asi nejspíš od těch samých tvůrců, co jsme točili nedávno, zase nějaký ty SCPčka, tak evidentně to asi bude od nich. Takže tak, ale pokud se vám tohoto videjko bude líbit, určitě hoďte like a když tady bude prostě klasický přes 800 lajků, bude to vážně super. Hoďte samozřejmě i odběr, protože přece nejenom je to zdarma, můžete si to prostě vzít, jo, prostě dejte tam ten odběr, klikněte na něj a můžete se mnou i kouknout na můj Instagram, budu za to moc rád. A hodí tam třeba i follow, že jo, pro kdo by to sakra nechtěl. Já bych chtěl, abyste dali follow, takhle to myslím. Hoďte prostě like a jdem se lidi do toho vrhnout. Tady hodíme tohleto tlačítko, že máme ready a jdem na to. Takže týpek mi tady teďko říká, že si mám posadit. Já jsem osobně zvědavý, jak se mám sakra posadit na židli, která vlastně, no há, on mi už teďko vysvětluje, jo, už rovnou mi něco tady jako začíná vysvětlovat, pozor. Takže pozor, týpek mi říká, že máme teda infiltrovat to SCPčko a že zároveň to SCPčko vypadá, že to evidentně bude nějaká asi továrna, The Factory, což bude docela zajímavý, já jsem osobně zvědavý. A ještě mi zároveň teďko říká, že zároveň nejsou dovolený žádný zbraně na této mise, takže to je fakt jako úžasný. Prostě chceš někam jít, abys jako prostě nějak ty SCPčka nějak eliminoval nebo něco podobného a vy si nemůžete vzít zbraň, to je fakt jako brilantní pán. Získáme prej nějaký dokumenty a prej, že mi doporučou hlavně dělat sneak, prostě nějak se tam plížit, protože to je to nejlepší, čím je můžeme nějak jako odradit nebo nějak to jako vyřešit, že jo. A prej, že rádio mi bude pípat, pokud budeme někde v nějaký blízkosti nějaký věci, která prostě bude důležitá. To bude docela vtipný ještě, no. Nicméně, máme teď samozřejmě nějakou knížečku, ano, jsme někde opět tady na začátku a pojďme si teda pročíst, jaký nějaký SCPčka tady samozřejmě budeme mít a naše nějaký úkoly a co vlastně jako nám bude pomáhat. Pozor, takže SCP-2919 je prej velká nějaká továrna, takže to není přímo to SCPčko jakože samotný. Ale prej, že SCP-2919-1 je právě už nějaký to stvoření. No, tak či tak, mi to tady nějak popisou, můžete si to ještě tak pročíst, já to asi počítat nebudu, se tomu nebudu rozumět. A prej, že máme prostě držet shift, aby si nás teda jako nevšimnulo, takže to bude celkem zajímavý. Naší misí je infiltrovat toto zařízení, prohledat to tam a získat nějaký data o tom SCPčku. A samozřejmě potom s těma datama prostě to máme nějak líbnout, takže já jsem o to reálně zvědavej, tudy asi jít nemáme, na 100% musíme jít tudy. Počkej, jak jde wrong way, kámo, co to tady sakra mě zkoušíš? Takže fakt mi mám jít asi tady tudy, iž... kámo, co to je? Co to je? Neříkej mi, že tohoto je to SCPčko, kámo, já už držím teda shift, protože tohoto vypadá fakt děsivě. Co je tohleto sakra za stvoření? Jestli je tohleto SCPčko, tak to je fakt jako hodně hnus, jakože to má takovýhle dvě obří hlavy. No, tak na to jsem fakt zvědavej, tak pojďme teda se tady vrhnout tady do tohohle zařízení a pojďme to tady nějak pomalu, ale... Co to bylo? Už to tady nějak udělalo nějaký jako znamení, jestli to náhodou nebylo to rádio, že mi to říká, kámo, hele, v blízkosti jsou nějaký věci, které můžeš získat. Je to možný, kámo, kam se to dostat? To je nějaká... Co se děje? Co to? You be me from... Cože? Jo, tak dobře, oni mě chytili. Tak to jsem teda trošku nečekal, že mě takhle jako rychle týpek jako najde. A proto mám teda držet ten shift, abych jako teda nebyl, jak to říct, aby mě teda nechytli, jo. Kráso, kam se to tady sakra dostávám? Co to? Klíč! Vem ho! Mám klíč! Ale stejně mě to tady sebral, týpek, takže no dobře, ale hlavní je, že jsem teda získal klíč, jo, to mi přijde asi jako ta nejhlavnější. Teď mi jenom sakra řekni, kam teda mám momentální chvíli teda jako dáťko vejít, když mi říkají, že enter the factory. Já už mám teda klíč mám, takže jestli ten klíč můžu využít jako tady teďko v nějakým dveřím, nebo nevím, je to možné, že to potřebuju tady k nějakým dveřím, anebo to potřebuju k nějakým dveřím, jako co jsou tam vevnitř, jako taky možnost, viď.
Tak či tak, ale můžeme se podívat sem, abych to tady teda jako nějak jako zkusil prohledat, protože já teda vůbec jako nevím, kam jsem se to tečko jako dostal. To mám tady jako nějaký labirint jako za trest, nebo jak to mám jako brát. Já úplně totálně jako nemám rád labirinty, když vlastně ani nevíte, co tam jako máte hledat, že jo. Takže to je zrovna ten případ jako, kdy já vlastně nevím jako kam vlastně jdu a proč tam vlastně jdu, jo. Tak tady v tom teda vůbec nic není, já jsem tady úplně se točil do kolečka jak magor jenom, no. Dobře, tak v tom případě, jelikož jsme teda byli tady v té místnosti, tak já to ještě nejdřív vyzkouším tady v té místnosti, co tady, co a jak tady, že jo. Aby jsme to tady nějak jako pořešili. Tady koukám, že teda není nic. Reading room, dobře, nějaká místnost, kde můžete asi nejspíš číst knížky. Archivy, dobře. To jsou prostě zvuky, fakt divný, hele. Jestli tady, ale tady další to SCPčko prostě není, tak WTF. Tady jsme ale nebyli, jak jsem se sakra sem dostal. Kámo, kde to jsem? Jo, jasně, já jsem z druhé strany tady odsud, okej. Já vůbec třeba nevím, kde to prostě jsem, jako co se sakra tady děje. Vůbec jako totálně, jasně, to je další vchod. Já můžu teda vylézt nahoru a nahoře teda možná něco teda můžeme pořešit, protože tady jsem teda předtím byl a sebral jsem ten klíč. Tak jenom se, tamhle je to SCPčko, to si musím dát pozor, aby se mě nenašlo. Tamhle další, ne, to je to samý, jasně. Je tady ten klíč, co jsem předtím sebral, nebo není? Vypadá to, že tady teda není, takže vlastně mě ten klíč zůstal a já vlastně můžu jít konečně dál, takže vidím to jednoduše, já vylezu ven a pojďme teda najít nějakou tu továrnu, abychom teda, ne, on tam zrovna je, kam, nech mě bejt! Dobře, počkej. Leave the area immediately, dobře, to mi, aha, dobře, tak už mě hezky se sebral. Nevadí, v tom případě já to zkusím teda oběhnout z téhletý strany, aby mě teda když tak náhodou teda jako nenašel. A možná se teďko dostaneme teda na nějaký ty další části, protože těžko říct, že jo. Tamhle teda byl další SCPčko, to možná bude tam bude ta továrna, ale těžko říct, ještě se chci mrknout teda mám teďko sem. Už mi zase dostává, to si děláš legraci. Kámo, jak se mám dostat dál, když mě vždycky najdou. Jeden by řekl, že bych měl používat shift. Ale já jsem hrozně línej. Problém je, že jedno to SCPčko neustále tady hlídkuje tady u tohohle a já se teda nemůžu vůbec nikam dostat, to je teda fakt jako úžasný. V tom případě to vidím tak, že bych možná teda zašel sem a hele, možná někam to půjde. On teda chodí do kolečka, jo, takže já musím to tady nějak jako vochcát, počkej, možná tady, ne, tady nemáme nic. Nevím, co třeba tady mám jako vůbec najít, jako to vůbec teďko nevím, tak schválně, hele. Počkej, je tady někde SCPčko? Vypadá to, že není, takže můžeme tady chodit jak chceme, to je to dobrý. A mám tady jako něco najít, vypadá to, že asi nejspíš tady ne, takže půjdeme opravdu asi fakt jako doma do té továrny rovnou, jakože kašlu tady na tohleto, na 100% mě chytne tenhle, ten, já už to povědím zase. Jestli já jsem to mohl ochcat tím, že vlastně půjdu takhle kolem. Aha, no, to mě nenapadlo. Tak či takhle továrna už je momentálně tady v tomhle tom směru, takže já jsem to tady jako vochcel tím, že jsem ho obešel, takže doufám, že už mi tam nikdo jako neportne zase zpátky a tady mám teda vložit klíč, jo. Dobře, pěkně, dostali jsme se teda dovnitř a co mám teda najít, mám teda prý něco najít jako uvnitř, jako jo, nebo uvnitř, no chápem se, prostě jako mám jít do ní teda samotné továrny, takže uvidíme, jak to dopadne. Schválně, tady máme, aha, další SCPčko, ne, sakra no, tak zas mě našel no, protože tady skáču a běhám jak dement. Ale je dobrý, že už mám konečně checkpoint, kámo, díky bohu, protože kdybych neměl checkpoint, tak už fakt jako reálně nevím, co mám jako reálně dál dělat. V tom případě, jako jsme teďko tady, tak jenom přemýšlím, že kam přesně zahnem, protože tam, kde jsem teďko byl, tak tam se mi teda teďko nechce, nebo, já jsem se tady pelekl, kámo, počkej, tak se aspoň otevřu dveře, že bych měl jít asi nejspíš tam, no. Já jenom potřebuji, aby on prostě odešel někam jinam, abych ho jako tam neměl, že jo. A teď by to možná mohlo vyjít, počkej, on je někde v dálce. Nějaký klíč, OK, teď to ten klíč otevře nějaký výtah, dobře, v tom případě já si teda pomalu jistě výjdu tady tudy a zkusím teda najít nějaký ten výtah, jo, mě tady vždycky napadá, že vždycky tady máme nějakou, počkej, to jsou schody dolů, aha, tady ten výtah, OK, podemkný výtah a jenem dolů, kam to jsou zvuky, co to sakra, kámo, co to je, you are entering unknown territory now, we have no data on this room. Nemají žádný data o této místnosti, kámo, co to je? Co je tohleto za místnost? Proč není nějaký portál a proč jsou tady takhle oběšený? Co je tohleto sakra za lokaci? Proč není nějaký počítač? Error. Nemám power. OK, my máme získat 5 nějakých generátorů zapnout. 5 generátorů. 2, 4,
4 portály ale jsou tady, počkej, mám vlézt do toho portálu? Oh, OK, zapl jsem portál. Já portál, generátor, můžu se vrátit zpátky, jasně. Mě to vždycky portne do nějaký jiný lokace. Ne, do tý stejný. Tak WTF? Počkej, tak já půjdu teďko sem, jo? OK, tady mám nějakýho týpka. Tady je generátor další. Mým úkolem je teda zapnout všechny ty generátory a dostat se prostě pryč odsud, jo? Kaso to teďko se dostal. Další generátor, pojď. Dobré. Není nějaký další tady? Ne, tady máme nic. Tak pojďme teda dál zase zpátky. Zase jsem někde jinde. Generátor. Ano, a jdem dál. Pojď, ještě jeden generátor. Týpek, rychle. Ne, on mě bude chtít zabít. On jde za mnou. Počkej, šup, dej do portálu, dělej. Honem, honem, honem. Dobrý. Takhle, všechny generátory jsem zapnul, jo. To je hlavní. Tak pojďme se teda pojít do toho počítači, co tady teda přede mnou teda jako schovávají. Power has been restored. Receiving protocol. Dashbook? Cože sakra, dashbook? Dobře. Prej, můžeme teda pokračovat dále, jo. Počkej, co se sakra děje? Ne, lidi, máme se rychle vrátit do toho výtahu, rychle, do výtahu, jo, tady zapnout, děj, otevři to. Kámo, no tak to byl teda jako pěkně nechutný, teda jako to si budeme, jak to všechno běželo za mnou. Dobře, good work PSE7, to je asi naše nějaká přezdívka. Máme získat teďko nějaký teda data od týhletý továrně, jo, a ty data, tak jejich 6. Dobře, no tak 6 dat, no, tak problém to snad jako nebude, to doufám, jenom problém si myslím, že bude v tom, že... what? Takhle se dostávám do nějakých lokací, jo. Kámo, co to je, kámo? Jasně, takže to je asi evidentně ten projekt Dashbook. To, co tady po nás teďko šlo. Jo? Co to je, kámo? To je ten Dashbook, bože můj, dej mi pokoj. Dej, vypadni odsud. Hele, další data. OK, mám 2 ze 6, ale jak se mám odsud sakra dostat, když tady ten Dashbook jde po mně, kámo? Já to nemůžu ani hitnout nic, cože, jaký damage mi to dává? To si děláš legraci, kámo. 0 ze 6. No ne. No tak to teda budu dělat strašně dlouho, kámo. Tohle budu dělat strašně dlouho. No dobře, tak jako co mám teda jako s váma dělat, ale tohle bude hodně špatný. Nesmím se teda nechat zabít tady tímhle tím. Dobře, pro mě portlo zase někam, já potřebuji vždycky tou zelenou stranou někam jít, jo, vždycky tou zelenou. Jinak bude vidět, já jsem úplně totálně nahit, jo, a jsem mrtvej, takže úplně úžasný. Myslím si, že na 100% to budu dělat úplně celý zase znova, protože jsme zase teďko v lokaci, kde jsem teďko před chvilkou byl. Tak, pojďme sem, jasně, data, díky. Tak a teďko, jo, teďko se spavne, jasně, a já jdu teďko tady tudy, prosím tě, jo, tudy, hezky. A já bych asi šel tady tím autem zase dál někam, tam nevím kam je to teda portál, mám 2 ze 6, potřebuji další 4, takže prosím, ať to funguje, jestli to fungovat nebude, tak jako já nevím, co tady ten dashbook zakrát bude jako dělat, ale nevím jako, co dál, jo, hele, ježiš, další dashbook, dobře, vylez nahoru, doufám, že to neumí lézt nahoru, neumí to lézt, přece jenom má to teda daleko víc chapatel, teda, než jako by měl mít normální člověk mít, jo, takže doufám, že to bude v pohodě, prosím tě, zajdi sem, jo, díky. Tady je další data, skvělý. 3 z 6, pěkně. V tom případě já zajdu teďko teda asi sem a budu se modlit, že najdeme další data, protože já prostě už jen ty 3 podělaný data potřebuju sehnat a máme to hotový. Hele, další data, jo, prosím. Díky. Další dashbook, protože můj vypadí odsud. No, dobrý, tak, dostanu se dál. Tak, skvělé. Poslední 2 data, kámo, jestli to nestihnu, tak já fakt jako nevím, OK. Půjdu třeba sem, protože už jde se za mnou, to úžasný. Co je sakra tohleto za lokaci? Jo, já třeba nevím, kde bych měl najít další data. Ale budu se modlit za to, že ty další data někde tady prostě budou. Jo, já vím co, tady jsme byli, jasně. Já vím, kde jsme. Ne, to je zase za mnou, kámo, prostě ty s těma chapadlama, to je hrozný. Prostě pozdravuju Martina, prostě tohleto úplně na 100% by se Martinovi líbilo, že? Co, ne? Prostě musím mít do nějakých dalších jiných dveří, takže půjdeme tady tudy, jak jsem šel teďko před chvilkou a musím jít úplně totálně někam jinam. Musím jít prostě do jiných dveří. Myslím si, že teďko tady budu mít právě, jo, musím jít tady do těch zadních, jasně. Šup, pojď tudy. Potřebuji najít poslední 2 data, kámo, nedělej to, nedělej mi toho ještě horší, tady mám teda možnost, hele, tady otevřu dveře, seberu data a vypadnu, jo, dělej, vypadni, tak, prosím tě, pojď, zajdi sem, poslední 1 data, nějaký jedny data, prostě, nevím, kde mám sebrat, ale, to je to nejhorší, tady se nespavne, spavne se jeden, jasně, že se spavne, poslední data,
Mám to! Kámo, mám všechny data, dělej, rychle se musíš vrátit zpátky! Nemůžu otevřít dveře, teď můžu jít zpátky? Kam se dostanu, večko? Jsme na začátku! Co teď? Nevím. Jsem u výtahu, tak já nevím. Jo, mám jít do výtahu. Jasně, otevři to. Co se stane teď? Počkej, já jdu dolů, místo toho, abych šel nahoru. O 5 minut později, co se sakra děje? Co se děje? Teď se všechno ničí, ne? WTF? Víte, to, co se sakra tady děje, kámo? Teď ten týpek to tam ničí, nebo jako jak, já nevím. To se mám jako odsud nějak prostě dostat, nebo těžko říct? Static, get out, static. Find a way to open the gate. OK, máme teda otevřít tady tu bránu, jo? Potěž pán Bůh teda, no dobře, tak já teda vyskáču tady tady nahoru a můžu se dostat tady tady takhle krásně dolů, jo? To je jediná možnost, co jako teďko mám. Tak já teda asi zajdu teda dolů, nechápu, co to tady teda sakra jako je, teďko mají místo hlavy nějaký sonary, ty kámo. Yeah. OK, pěkná smrt, no. Nechápu, proč mi teďko vždycky to ukazuje teda tu lokaci, jako kam mám přesně asi nejspíš jít, ale... OK, jako já myslím, že zase na 100% mám jako dostat tady k tomu týpkovi, jo, ale... Nevím. Nevím, jak se k tomu mám dostat, než... Co jsem to sakra sebral? Kámen? Počkej, neříkej mi, že já kámen můžu využít na to, abych je oddal, aby odešli někam pryč. Protože jestli můžu, tak to bude hodně hustý. Kámo, dostaneš se už nahoru. Jo, můžu to hodit. Počkej, tak já to zkusím hodit právě po tomhle tom týpkovi. Aha. Oni jdou vždycky všechno na to jedno místo. Takže... Jo! Fakt normálně můžu je takhle oddálit, jako aby šli někam, aby nešli za mnou. Teďko jdou za mnou, no, protože dělám zvuk, že jo. Ježiš, takhle je to dobře udělaný, jo. Tak to jsem třeba nečekal, že to takhle udělají dobře. Jak jdou všichni za mnou? Bože můj! Kde mám sebrat ty podělaný kameny všechny, bože? Možná takhle? Jo? Hele, dostanu se tudy někam dál. Tak schválně. Mhm, dobrý parkour, no. Díky. Dobrý, už jsem teda nahoře, takže teď asi nejspíš mám otevřít tady tyhle ty volvy. A tím se to teda dostane vždycky někam dál, jo? Že možná třeba to vždycky jako nějak přetočím. A nebo taky ne. Oh, OK, tak teď už to teda chodí tam tím směrem. Jasně, takže já to teda budu muset asi nějak takhle jako přemostit, nebo jak to mám jako reálně říct. Možná to přetočíme a dáme to teda tím směrem, aniže to se to nedostane nikam, toto spadne dolů. Takhle to teda jede dál. A já teďko nevím, jak se mám sakra dostat já právě tam, jako abych to teda nějak pořešil někde dál. Možná nejspíš mám vylez tamhle po tamhle tom nahoru, asi nejspíš jo, tak já tam asi zase znova vylezu. Tak jenom doufám, že mi tady tyhle ty týpci najednou zničeně nic nezabijou, dobrý. Kámo, kámo, ne! Dobře, no, tak mě zabijou, no, easy, no, prostě pohodička, nebo možná taky ne? Dobře, to jsem třeba nečekal, já jsem čekal, že mě zabijou, ale je to v cajku, hele, takže tady to teda přehodíme někam jinam, tak uvidíme, kam to teda pojede teď dál, jo, by to mělo jít teda, jo, směrem, jo, TNTčko, dobrý, půl hapka, ještě furt žiju. OK, takže necháme to teda, aby to jelo tamhle, a teď se to dostane vždycky tamhle k tomu, jasně, v tom případě ale... Potřebuji, aby se to dostal tam někam dál, no to bude ještě vtipný, no takže já se dostanu rychle dolů, teda HPčka se mi trošičku regenerujou, ale ne moc, takže to je taky úžasný. A teď jak se sakra dostat dál, no, ale je tady někde nějaký. Jo, můžu se dostat dál, dobrý, kámo, zase půl HPčka, mám takový štěstí, to je šílený. Takže tudy hezky nahoru, pěkně, sem nahoru, a teď to tady teda musíme nějak teda udělat, aby teda se to dál mohlo pokračovat. Ne, vypadni. Podělaný TNTčko. Samozřejmě to musím dělat zase samozřejmě úplně celý od znova, takže úplně úžasný. Tamhle já teda nechám ty týpky, aby teda odešli někam pryč, jo. Jenže oni samozřejmě půjdou hned po mně, to je úplně úžasný. Kameny vám tam hodím, tak běžte za... Tak nepůjdou za kamenem, no, to asi ne, no. Ale tak tentokrát ten kamen hodím tamhle do dály, oni všichni půjdou za kamenem, ne? Běžte všichni za kamenem, vám říkám, prostě kamen jsem hodil, kamen káže, bože. Takže mám už jenom jeden kámen, no to je fakt úžasný, no nevadí. OK, tak ale pojďme teda dál, já to teda musím teda přehodit takhle tamhle tímhletím směrem, aby to teda šlo tamhle. A teďko teda můžu jít samozřejmě zase dál, no tak já to jdu zase nějak pošéfit tohleto, no. Tak už jsem teda na té poslední lokaci, i když teda, no horší mě tady teda budou asi chtít pozabíjet, takže zase nemám vůbec nic.
No tak sláva, konečně jsem se dostal tam, kam jsem přesně momentálně chtěl. Jenom doufám, že to TNTčko ano, vybuchne, jasně. Vybuchne i to druhý a můžeme teda dál, takže já to přemístím teda sem. A teď to pošlu takhle hezky k němu. Takže doufám, že mu to tam hezky vybuchne a bude to v pohodě a... Je to tam! A teď mě jako sakra zajímá, že co mám momentální chvíli teda jako dělat. Mám se dostat teda zpátky nahoru a mám to teda jako... Jak to říct? Mám... Aha, přesně tak, běžte prosím tě za tím kamenem, jo? Kámen je váš kamarád, prostě on si s váma bude hrát jednoduše. Hele, vylezu nahoru a... Jo, otevřelo se dveře! Už se otevřeli! Tak prosím, řekni mi, že se můžeme z téhletý lokace už konečně dostat pryč a bude konec. Jestli ne, tak už se to jako fakt vřítí a fakt jako nevím, co teďko ráno budeme dělat dál. Pojď! Co se děje? OK. Co je zas tohleto, kámo? Proč tamhle na mě kouká ten dement? No tohleto není dobrý. Já se bojím, že jakmile já tohleto zapnu, kámo, tak jako... něco špatného se stane. Ne. Ne. Co to je? Co to je? Co se děje? Proč to zaplo? Co se děje? Proč mi to přijde, že to je jak nějaký boss? To je jak nějaký boss, kámo, prostě. A já ho musím dostat. No tak tohle to bude vtipný. Dobře, tak já budu muset jít nahoru, musím nejspíš asi na něj navádět právě ty TNTčka, který jsme naváděli teďko prostě... jak jsme naváděli prostě na tamtoho týpka, jo? Tak to prostě musíme teďko navádět na toho bose. No tak to bude vtipný, jo. Tak hele, pozor. Odkud to teda jdou, jo? Odkud jdou ty TNTčka? Oni jdou odsuď? Nebo odkud to jde? Jo, odkud se to dropuje? Odsud to jde? Jasně. OK, takže já to potřebuji přehodit teda... tamhle. Ne, ke mně to potřebuji. Rychle to otoč, otoč to, otoč to. Ještě sem. A TNTčko se... tak já myslím, že se hodí tady přímo do toho dovnitř, no tak se evidentně asi nehodí, no. Takže jinak, musíme to teda přehodit přímo, aby to teda šlo rovně. Jo, protože tamhle to teda padá dolů, tamhle to teda nepadá dolů, takže tam se teďko můžeme dostat zase zpátky. A já budu moct jít prostě dál, jo, takže počkej, já musím se dostat teďko sem. Tak hezky po tom žebříku nahoru. Pomalu, ale jistě teda tohoto parkour jak svin, to je hrozný. OK, dostane se to teda sem a tam to jde teda dolů, to teda přesně nechcem. Já musím udělat to, aby to teda šlo právě směrem tamhle do toho. Jo, takže já musím jít tamhle a ne sem momentální chvíli, ježišmarja. Takže úplně na pohodičku tady si vyskákám a vylezu teda nahoru. A teďko to stačí už jenom nějak tady jako přetočit. Ještě to otoč a ještě to otoč, skvělý. A teďko by to mělo vjet tamhle do týhletý, nevím co to je, do toho motoru a vybuchnout to. A tím bych mu měl dát damage. Ale nedává to zatím žádný damage, takže to je docela dost na prd. Tak počkej, nechceš mi říct, že to mám teda celou dobu házet tamhle do toho? Protože tady to nefunguje, takže asi jo. Bože, já to dělám celou dobu v době. Teď to tam teda házím a vypadá to, že to teďko jede správným, no skoro správným. Tamhle to ještě musím přetočit, takže já se ještě musím dostat na jedno ještě místo. Hlavně já se bojím toho, že jakmile já tady mu jako uškodím, tak automaticky on začne spavnovat tady tyhle ty zombíky, jo, to nebude moc dobrý. Hele, schválně. Ty to zase padá úplně kam jinam, počkej, já musím celý sem ještě, jo. Přehoď to, dělej, přehoď to, ještě kousek. A už to tam padá. Pěkně. Bouchlo to. Co se stane teď? Já mám takový blbej dojem, že ještě se zapne právě ta další nějaká, jo? Protože tady máme další stroj a tam byl ještě taky jeden stroj. Že podle mě všechny tři budeme muset takhle zničit. No jasný. OK, takže zapla se teda další část. V tom případě já vím, co a jak už teďko momentálně. Teda momentálně teda musím to evidentně asi udělat zase celý od začátku. Ježíš, máte fakt úžasný. Bože. Prostě nemohli mi to zůstat tak... Jo, aha, a už se spavnujou. No jo, ne, nespavnujou? Ne? Ne, to jsem viděl blbě. Nemohl mi to prostě zůstat tak, jak jsem to měl tady rozdělaný, že jo? Nemohlo. Rychle. Ne, TNTčko podělaný. Dobrý. Teď to mám teda správným... Ne. Já jsem dement. Správným směrem to vlastně nemám. Teď to mám správným směrem. Jo, ale nikdo tady po mně jde, já ho viděl.
tady je dole týpek, no jo, jde po mě. Takže úžasný, už tady po mě jdou teda týpci. Takže to chceš vidět, no, no jo. Jsem to právě předtím říkal, no, ježiš, on je i tady nahoře. Můžeš jít do háje? Počkej, já ho zkusím schodit dolů, jo, aby třeba už nahoru teda nemohl vylézt. Tak a máš to. Tak, přemístil jsem to teda správným směrem a já se ještě musím dostat teda na poslední zase lokaci. Kámo, kolik jich tady je, oni jdou po mě jak zombíci úplně kompletně, úplně takový to, jo, prostě mozky, kámo. A trošku mě tady to, zavazí tady ten týpek, jako nechci říkat, jo, prostě je docela dost, jako mohl by spadnout, jo, díky, že jsi spadl. Tak, super, otoč to, super, správným směrem to mám a ještě potřebuju to dát sem a mělo by to fungovat. Spadne to teda tam do toho zaplýho a co se bude dít? A je to zničené, pěkně. Teď už jenom poslední jeden stroj a je to hotový. Skvělý, teda máme tady tohoto třetí hotový a teď jenom já, říkám, kolik jich jde za mnou. Ježišmane, co to po mně hází už všechno, bože můj. OK, já to musím teda zapnout zase odsud, úplně to tady od začátku zase to musím udělat, takže dejte mi lidi chvilku, já to teda zase nastavím přesně, jak jsem to měl předtím v plánu. A jo, mělo by to prostě fungovat. Vypadá to, že jsem to teda někam poslal, nevím kam to teďka v tuhletu chvíli teda jde. Jo, to zabijí tamhle týpka, tak to je super, nicméně jde to teda tím směrem, co jsem teda momentáčko chtěl. Teďko jim to potřebujeme teda dostat ještě, nebo já sám sebe potřebuju dostat právě tam nahoru, jo, aby jsme to tam jim završili. Což, no, jo, to dám, to je v pohodě, jenom doufám, že to týntičko ho a zabilo ho tam, dobrý. Takže se o to vlastně nemusím ani já starat a zabilo ho to samo, to je dobře. Tak a teď to musíme teda nějak pořešit, hele, můžu to teda hodit k němu? Ne, já to musím otočit tamhle. Nic, já musím ještě na další lokaci, prostě to se celý předělalo, bože můj. Už tam běžím, dělej, poslední lokace, kámo, tady je hlavně to TNTčko ještě bouchá, to bude jaký super. Tak, pojď tady sem, nechceš spadnout dolů, kámo? Co? Nechce se ti spadnout? Dělej, vypadni, tady nemáš co dělat. Dobrý, mám to, spadni tam, už to ještě tam padá. Dělej, znič se. Yes! Dobře, mám teda něco udělat teďko s elevatorem. Půjdou za mnou nebo ne? Hej, oni jsou zastavený taky. Oni se taky zastavili. Dobře, tak teda jdeme teda zpátky do výtahu. Co se teď bude dít? Kam já se začínám bát zase. Kam jsem se dostal? Co to je? Kam to je jak nějaká armáda? Co to je? Jaká invaze? Co se děje? Thanks for playing. FTF. Že prej ideální hostitel byl nalezen. Velmi zajímavý konec, jo. Je krásou, musím říct, že se mi mapa teda fakt líbila, bylo to fakt jako super, ale nebylo to zase tak hororový, čekal jsem to víc hororovější, nevadí. Tak či tak, uvidíme se lidi příště v nějakého dalšího pokračování z hororových pátků příští týden a zajdem, zkusíme najít něco hororovějšího, uvidíme. Tady už se mějte, čus.